A to, že robotizace bere lidem práci. A já rád dodávám práci, kterou nikdo nechce dělat. Tohle je jedno z hlavních témat té diskuze. Ty další témata určitě najdeme i společně. A já doufám, že mi tady minimálně zbyli závěreční panelisté. Tak já bych rád je přizval na pódium, které už se nám připravilo. Tak poprosím Karla Hrubeše z Robert Bosch, který měl výbornou prezentaci přímo z praxe ráno. Za Štojbly nás doprovodí Michal Šára, vedoucí robotické divize ve Štojbly. Za společnost Siemens Ondřej Rakušan, který měl před chvílí workshop nahoře, který byl plnější než kdy předtím, takže má co říct. A Česká společnost pro údržbu měla tu druhou paralelní sekci a zamyslela se nad tím, že ty lidi potřebuje minimálně na údržbu a Pavel Hortlík je tady připraven zastoupit Českou společnost pro údržbu. Pánové, já moc děkuji, že jste přijali pozvání. Je to strašně nevděčné na konci, já vím. Tak. Jenom chci upozornit, pokud byste vy chtěli vstoupit do té diskuze, ať už to odpovědět na něco, něco negovat, třeba mi něco vyčíst, taky není problém, anebo se budete chtít zeptat panelistů, tak klidně do toho vstupte a poprosím třeba jenom zvedněte ruku, dáme vám mikrofon, můžete se zapojit. Já budu rád, když tohle bude závěr, kdy my nastavíme třeba tón diskuzí, které budou následovat po té panelové diskuzi v rámci networkingu, nebo v rámci čehokoliv dalšího. Já možná poprosím teď tady Janu, jestli mi podáš tu vodu tady pro panelisty, abych je bez na ty odpovědi připravil. Možná vám vyskne v ústech, když se na něco zeptám, možná utečete. Ale já jsem tady měl to zamyšlení na úvod, na to téma. Často se o tom píše, často se o tom mluví. Robotizace, automatizace bere lidem práci. A ti lidi na seznamu na to klikají a klikají a klikají. Tady všichni dodavatelé automatizace a robotizace řeknou, no ale není pravda, to není pravda. A já tvrdím, je to pravda. Ona bere lidem práci. A mě by zajímalo z vašeho pohledu, jak to vnímáte. Tady dodavatelé automatizace, uživatelé automatizace, člověk, který zastupuje lidi, kteří tam musí být, protože někdo to bude opravovat. Myslím, že ještě nejsou roboty, co byly opravovali roboty. Myslím teda, neviděl jsem ho. Ale je to tak, že opravdu bereme lidem práci a když už, je to dobře nebo špatně? Kdo si troufne první? Tak ten, co bere lidem práci, výborně. Kolik jste vyhodili lidí na tom posledním projektu? My jsme nevyhodili nikoho, my jsme jenom nemuseli nikoho schánět. A to je možná ta odpověď, že ano, bere to lidem práci, ale my ty lidi scháníme složitě a jak jste viděli dneska ráno, jo, kdo by chtěl dělat tuhle práci? Jo, to je přesně ty místa, kde ty roboty potřebujeme, aby jsme neschánili lidi na takovouhle práci. Takže za mě berou, ale správně. Já moc děkuju. Já možná využiju i toho publika. Je tady někdo, kdo v poslední době neměl problém najít nového zaměstnance? Že úplně bez problému jste vypsali výběrové řízení a všichni jste všechny hned našli, je to tak? Tak kdo souhlasí s tím, že je těžké najít toho zaměstnance, abych ty ruce nahoře viděl teda? Dobře, tak pro záznam je to opravdu většina. A když vy, Michale, děláte se Štojbly nové projekty, tak chodí vám potom demonstrovat před provozovnu v Pardubicích, nechte nám práci lidem, roboty ve Štojbly. Nebo je to opravdu efektivita? Já asi odpovím velice stručně, ne. Jo, je to samozřejmě tady, jak už padlo, jo, ono v těch firmách, a zase já mám i tu výhodu, že vidím těch firm spoustu, když je navštěvuji, všude mají inzeráty, že schánějí pracovníky, většinou už hned na té recepci a je to opravdu od logistiky, po výrobu, po management a tak dále, takže tady je přesně ta otázka, bych spíš jako to vrátil zpátky, to je to,
jakou práci může ten robot vzít, když ji stejně do teďka nikdo nedělá dost pravděpodobně, protože se postaví nová linka a schánět na ní ty nový zaměstnance je prostě ten problém, který samozřejmě ta automatizace dokáže částečně vyřešit. Já děkuju. Když jsem stihl pár chvíl za Siemens, tak už jsme u pojmu deep learning, umělá inteligence, digitalizace. A to, když čtu, tak to bere ještě víc práce lidem, než jenom nějaký robot. Tak jo, jak to vnímáte vy? Tak určitě. Ne, já si myslím, že je to naopak. A myslím, že i spousta výzkumů to posvědčuje, nasvědčuje. A čím je větší úroveň robotů a více robotů, tak tím víc okolo to na sebe natáhne jako pracovních míst. Takže já si myslím, že je důležité se věnovat vzdělávání. Myslím, že je důležité, aby jsme měli kvalitní školství, aby jsme investovali do školství a pak se vůbec nebudu brát, že bychom byli ohroženi nějak jako robotama, že nebudeme mít co dělat. Já děkuju. Zástupce ČSPU mě určitě bude kontrolovat tady, že tam potřebujeme lidi. Já jsem kdysi rád tady ukazoval na stránku Will Robots Steal My Job? A tam to vyhodilo procento, z jaké pravděpodobnosti ukradne práci. Myslím, že novinář a moderátor byli 97%, že jsem brzo bez práce. A udržbář byl někde opravdu v procentech. Že opravdu i maintenance má velkou pravděpodobnost s veškerou robotizací, ať už procesní nebo fyzickou, jen tak o tu práci nepřijde. Jak to vidíte v české společnosti pro údržbu? Je ten člověk právě ten údržbář, který zůstane v těch továrnách, kde už nikdo jiný nezbyde? No, já možná se ještě vrátím k tomu workshopu nahoře, který jsme měli a tam jsme probírali takové tři globální výzvy, nejen údržby, to je digitalizace, dožívající aktiva, demografie a dekarbonizace. A nejvíc mi rezonuje tady tou otázkou, kterou jste položil, ta demografie, protože už jste odpověděl za mě, ale roboty nám práci údržbě přidají. Možná nepřidají takovou tu fyzickou práci, ale přidají určitě level na kvalifikaci údržbářů a už přidávají v automotive, což asi je jeden z lídrů té robotizace, tak už víme, že údržbář už není ten muž v zamazaných montérkách s koženou brašnou, kladivem a klíčem, ale že 2/3 času minimálně stráví programováním, týčováním robotů, korekcí a podobně. Takže pro mě je to spíš výzva. Já bych robotizaci určitě osobně podporoval, i když možná si přiděláváme jako údržbáři práci, ale je pravda, a teď řešíme robotizaci v jedné nejmenované strojírenské firmě a cena robota rapidně stoupat nebude, ale cena lidské práce určitě bude stoupat. A z demografického vývoje je i zřejmé, že těch lidí víc nebude. Takže myslím si, že to je nutný směr. Co bude určitě tlak a do údržby je ta kvalifikace. A kvalifikace v dnešním smyslu si myslím, že není úplně reálně dosažitelná, takže já bych poprosil, protože je tady většina hlavních hráčů na výrobě robotů, pomožte těm údržbářům, ať mají ty manuály co nejjednodušší, ať mají rozšířenou realitu ideálně 2 měsíce předtím, než jim přijde první robot, ať se na to můžou nacvičit a ať jsme schopni snížit tu požadovanou laťku na údržbáře pro roboty co nejníž, aby jsme byli schopni nabrat co nejvíc. Asi tak bych to řekl. Takže tolik ode mě. Já děkuju. Je někdo z publika, kdo by třeba rád přidal vlastní glosu k tomuhle tématu? Že my jsme v pohodě, všichni ostatní, že bereme lidem práci. Já poprosím možná, donesem k vám za chviličku mikrofon. Ať máme i pro záznam. Děkuji. Tak, slyšíte mě, jo. Já mám takovou trošku jinou poznámku z trochu jiného oboru. Já pracuji ve firmě, která vyrábí elektroniku na západě Čech a ta výroba je převážně manuální. Je to spousta pájení, osazování, montaž krabiček. Je to spousta věcí, které se vybízí k tomu, aby se to automatizovalo nebo robotizovalo.
ale my to tak i děláme postupně pomalinku, protože je to hodně specifické, hodně náročné, ale zaznívají hodně hlasy, typu, tady ta paní pracuje na tomhle pracovišti už 15 let, 20 let, perfektně ten svůj stroj zná, dokáže si na něm všechno opravit. A když nám tady teďka nasadíte robota, tak jednak ta paní nebude mít co na práci a jednak budeme muset nabrat další lidi, aby se starali o toho robota, takže v zásadě nic neušetříme. A tím, že my těch robotů nebo těch automatizovaných pracovišť máme hodně málo, tak v konečném důsledku vlastně jakoby těch lidí neubyde nebo ubyde hodně málo a na druhou stranu to klade obrovské nároky na to se naučit jakoby ty stroje servisovat. Takže to je možná jenom takový jako pohled z davu, kde to hodně zaznívá v té naší firmě, že my se o to teďka umíme starat, všechno ty paní, které tam prostě pracují, tak to umí, opraví si, seřídí si, namaže, vymění a nevím co. A jsou to ženské, které jakoby nic jiného neumí, jo? Prostě starají se o to svoje jedno pracoviště. No a tohle je trošku problém, no? Že těmhle lidem berem práci. Nejsou to takový ti úplně low level, kteří jenom něco berou a někam dávají. Jsou to lidi, kteří mají i trochu technické myšlení, ale ne natolik, aby byli schopni se starat o robotické pracoviště. Tak to je moc poznámka. Já moc děkuji za názor. Možná, jestli někdo by to glosoval, jenom napadá, co budete dělat, až ta paní půjde do důchodu. Jestli máte aspoň nějakou znalostní bázi, kde ukládá jako ty svoje vědomosti, nahrává to do rozšířené reality, návodky a takhle. To by byl dobrý plán, aspoň za mě. Převádíme diskuzi teďka do publika. Jenom taková drobná poznámka. Už jsme zažili i ty případy, že ty stroje šly s tou paní do důchodu. Protože postavili jsme nový stroj a ona řekla, ne, na tom dělat nebudu, nechte mi tady ten starý a až odejdu, tak si ho klidně naseďte. Lidé jsou různí, no. Já moc děkuji. Já doufám, že poslouchají i všichni, co tady mají ty stroje v předsálí, aby s vámi vedli diskuzi na to, jestli mají někdo řešení, které ovládne i vaše kolegyně, aby nemusela dávat výpověď, když už něco nakoupíte. Moc děkuji za názor. Tady vidím, že je připravená reakce. Já bych možná velice stručně reagoval. Kromě toho sociálního nebo sociopersonálního aspektu bych tam viděl ještě jeden takový zkratkou, myslím, je to ROI. To znamená return of investment, to znamená, záleží na tom, co se pro biznis vyplatí víc. Je to teda surové hledisko, ale musí se zhodnotit. A znova bych akcentoval, že cena robota příliš stoupat nebude, ale cena lidské práce, aspoň v České republice, stoupá docela intenzivně. Takže myslím si, že zatím to hovoří spíš pro tu rozumnou robotizaci, pokud tam bude ta návratnost v tom životním cyklu. Já moc děkuji za reakci. A tady už předtím zaznívalo téma digitalizace. A máme, to bude dobrá diskuze. Já si sednu a budu pozorovat. Můžu? Já to nějak neobhaju, nebo takhle, ten názor, který jsem tady řekl, není úplně můj, jo, protože já jsem ten člověk, který je zodpovědný za robotizaci a automatizaci, ale jenom jak si reprodukuju to, co zaznívá firmou, dejme tomu mezi lidma, kteří chodí do práce jenom proto, aby zapli mašinu a vypli mašinu a něco na ní dělali. Jo. Takže asi tak. No. Takže ano, samozřejmě ROI je důležitá věc, ale tohle je ten názor, který si myslím, že tady zaznět měl, no, že prostě ve výrobních podnicích pracují lidi, kteří jsou i lidi, kteří o tu práci přijdou. Asi tak. Já moc děkuji. Můžu k tomu dodat. Já bych to teda být váma udělal tak, že bych to naplánoval, že ty mašiny by odcházely s těma operátorama do důchodu a automatizoval bych pracoviště, kde už ty operátory mít nebudu. Jo, protože stejně to neuděláte všechno najednou. Postupně. Jinak ještě bych doplnil tady kolegu, opravdu je to tak, jo, my teď, když počítáme, já jsem to tu dneska říkal, návratnost toho našeho 1,5 roku a v podstatě, když to úplně zjednoduším, tak operátor nebo cena operátora na rok je cena robota.
čistě robota. To už je dneska fakt. A bude to tím, čím dál tím dražší a roboti nepředpokládám, že by byly dražší. Já teďka možná do toho skočím s tou návratností. Michale, jsi ochotný se podělit, jak většinou projekty, které dokážete prodat, pozor, které dokážete prodat, jsou z návratností, když někdo investuje do Stoibly řešení. Musíte se vždycky vlézt po 2 roky. Já si myslím, že dneska ty 2 roky už je jako opravdu ta hranice, jo? Že spíš se bavím přesně 1,5 roku. Zase je to spojený i s tím, že ta cena práce roste, takže dneska zase dá se dostat i s tou návratností třeba na ten rok. Jo, ale ty požadavky od těch zákazníků samozřejmě jsou co nejdřív. Že jo. A myslím si, že ještě i tady k tomu tématu je určitě důležitý ta budoucnost. Jo. Přemýšlet na to i z toho pohledu za 5 let, za 10 let. Jo. Jestli tu chci, aby ta firma tady furt fungovala, protože samozřejmě tam pak už narazím i na nějakou, řeknu, konkurenceschopnost. Víme, že prostě řítí se tady na nás, řekněme možná východ, to řeknu, kde prostě samozřejmě ta práce je levnější, dá se ty věci vyrábět levnějc a my musíme, pokud chceme, aby tyhle firmy zůstaly tady u nás, tak samozřejmě musíme myslet i na to, aby ta výroba do toho budoucna byla levnější. A tam si myslím, že to je to, co ta automatizace jako pomůže výrazně zlepšit. No. Já si tady možná udělám malou anketu. Kdo si myslí, že je lidská práce dražší u nás než v Číně? Lidská práce, lidská hodina práce je dražší u nás. V České republice, kdo s tím souhlasí, než v Číně, zvedněte ruku, prosím. Je to většina, je to pravda. A kdo si myslíte, že má více instalovaných robotů na 10 000 zaměstnaných lidí? Je to Čína? Kdo zvedne ruku? Je to Čína. Takže teďka otázka, je ta cena lidské práce to jediné, co máme zohledňovat v robotizaci? A nebo je to ta efektivita, ta budoucnost, ta produktivita? Takže to je jenom malé zamyšlení ode mě a vrátíme se zpátky k diskuzi. Já jsem celá záměrně tady pana Hrtlíka, pana Rakušana si dal, protože nestíhám všechno dneska, i když se o to snažím. A oba dva zastupovali paralelní sekce, ve kterých jste třeba nestihli být. A tady zazněly nějaké malé výstupy toho, co se řešilo za Českou společnost pro údržbu. Poprosím ještě potom o krátké shrnutí, ale začnu pana Rakušana, společnost Siemens. Já se přiznám, ještě nikdy jsem neviděl, že bychom měli paralelní sekci takovou, že lidi stáli frontu, aby se šli podívat, co se tam děje. A to jsem jim ani neslíbil, že máte něco zadarmo. Takže co je to téma, které podle vás přitáhlo ty lidi nahoru? Já moc děkuju, že vlastně jste tam přišli. My jsme byli taky překvapeni vlastně na to účastí. Já jsem čekal, že tam bude třeba 5-10 lidí, ale 60 nebo přes 60 lidí jsem nečekal. A co zatím stálo? Já si myslím, že to opravdu asi význam vlastně toho, nebo ta standardizace, protože bez standardizace jako není možné pracovat efektivnějš a rychlejš a úspornějš a myslím si, že nový standard, který zajistí programování robotů, že nebudete se muset orientovat na 10 různých výrobců a učit se 10 různých jazyků, ale že vám bude stačit jenom jeden a znásobení vlastně možností nasazení robotů, tak to je asi to, proč vlastně to lidi zajímalo. Ale nebude to zadarmo, to jenom připomínám. To mě mrzí, že Siemens nedává věci zadarmo, teda. Nějaký 1-2 softwary bychom podřídili taky. Tady zaznělo digitalizace, standardizace. Já vím, že jedna z těch výzev v údržbě je právě digitalizace. Točíte se kolem digitalizace v České společnosti pro údržbu v projektech nejčastěji, že je to, co ovlivňuje tu práci? A já se přiznám, když jsme se bavili o těch údržbářích špinavých od oleje, tak za 15 let, co k vám jezdím, tak jsem viděl více údržbářů v obleku než špinavých od oleje teda. Oni někde ještě jsou určitě, ale jenom já je nevídám. Určitě je to silné téma, myslím si, že už není tady, kdo by neslyšel IoT nebo Industry 4.0, které do údržby proniklo velmi intenzivně, takže senzorika, různé měření vibrací, prediktivní údržba, symptomatická analýza,
tak aby stroje vydržely co nejdéle, aby jsme i šetřili náhradní díly a měnili se nikoli preventivně za nějaký, po nějakých cyklech nebo po nějakém čase, ale až když opravdu se musí vyměnit. Takže tohle je určitě silné téma. O digitalizaci jsme se bavili i nahoře. Tam mě napadá jedna taková, já spolupracuji s jednou pražskou právní kanceláří a ty objevili, že na jednom nejmenovaném ministerstvu se pod digitalizací myslí převedení dokumentů do PDF. Takže jako to chápání je opravdu, opravdu různé v té digitalizaci. Samozřejmě v té údržbě je to spíš o tom IoT, o chytrých řídicích systémech typu SAP, Maximo od IBM, případně nějakých jednodušších řešeních, které nabízí spousta lokálních dodavatelů. A určitě ta digitalizace je i pro ten personál velkou výzvou, protože zase je to posun do dalšího levelu údržbáře. Jak už jsme tady řekli, údržbář už není ten zamaštěný montér s koženou brašnou, ale už je to z větší části programátor. A proto potřebujeme i podporu těch výrobců v podstatě, aby nám tohle usnadnili, protože já si myslím, že procento v populaci těch talentovaných techniků, kteří se naučí vysokou úroveň know-how, je omezené. A my potřebujeme i ty údržbářské postupy a manuály, ať už vizualizovat, nebo, jak už jsem říkal, rozšířenou realitu, aby jsme byli schopni pro tu vysoce kvalifikovanou údržbářskou práci použít i lidi, kteří nejsou třeba na tak vysoké úrovni, jako teď jsme zvyklí. A myslím si, že v tom je trošku jádro pudla toho, že většina firm pláče, že údržbářů je málo, že školství je nevyrábí, no je nebude vyrábět, pokud do toho biznis nedá to svoje know-how a nezačne s tím školstvím spolupracovat, takže to je určitě další z témat, které nahoře padly. A potom jednu výzvu, protože je tady určitě hodně manažerů s firem. Nahoře jsme mluvili o jednom nedávno proběhlém výběrovém řízení na vozy MHD v jednom velkém českém městě, možná jste něco taky zachytili, a bylo to komunikováno, že vyhrála nejlevnější nabídka, což je super, ale co náklady na životní cyklus, takže apeluju na všechny, včetně výrobce, snažte se dělat výběrové řízení ku spokojenosti zákazníka na základě nákladů na životní cyklus a nikoliv nejlevnější nabídky, protože to je jedině zárukou nějaké sustainability a oboustranné spokojenosti. Takže to možná k tématům, která jsme řešili nahoře. Předám slovo další. Já moc děkuju, mě to nahrálo vlastně na uzavření toho cyklu té diskuze, by to bylo o těch lidech. Tady máme různé složení v rámci té výroby dodavatele, uživatele. Mě by zajímalo, když se ty technologie natolik vyvíjí, kdo by měl být tím nositelem toho know-how ve výrobě? Ono se to hodně řešilo i na údržbě, kdysi se hodně outsourcovalo, pak se insourcovalo, už zase nejsou, takže by zase lidi outsourcovali. A jak je to v oblasti znalosti toho robota, toho digitalizačního systému? Jste vy jako dodavatel ta substance, která by měla znát toho robota, anebo by to měl znát ten člověk ve výrobě, který ho používá pro tu svou operaci? Protože tady si myslím, že i v řadě výrobních firem nepanuje shoda v tom, kdo by to měl umět. Dodavatel nebo uživatel? No, když teda já to vezmu teď za ty naše roboty, já si myslím, že samozřejmě to know-how toho robota, to, jak ten robot funguje, to, co si k němu jako můžeme dovolit v té výrobě, co ten robot zvládne a nezvládne, tak samozřejmě to největší know-how máme my, protože samozřejmě to naše R&D. Ale já si myslím, že tady je určitě dobrý, když je tam prostě nějaká, řeknu, jako transparentnost a když je možnost tyhle data umět číst a hlavně nejenom číst, ale interpretovat. Jo, proto my třeba jakoby v rámci té naší robotiky, a já možná bych tímhle i pozval na zítřejší přednášku kolegy Pavla Malíka, který tady právě bude představovat systém Scope, což je prostě zase nějaké jako naše řešení na to, jak vlastně vytahávat online data z těch robotů a
nejenom je, řeknu, jako prostě zobrazit, ale právě dát k tomu i tu informaci toho, co ty data jako znamenají, jestli ten robot teda je v pořádku, není v pořádku, jestli ho můžu zrychlit, jestli bych ho někde měl zpomalit, abych mu třeba prodloužil životnost. Jo? To znamená, i ta interpretace těch dat si za mě, myslím, je jako na straně toho výrobce, aby byl ochoten samozřejmě otevřít i trošku pod tu pokličku a opravdu jako předat ty informace i tomu koncovému uživateli té technologie. Já moc děkuji, pane Hrubeši. Co chcete, aby uměli lidi u vás a co venku? Ne před fabrikou, ale u dodavatele ideálně. To rozumím. Určitě bych chtěl, aby naši lidi uměli co nejvíc, to znamená ideálně to, co nám nabízí dodavatel, samozřejmě. A já bych to možná ještě oddělil, nebo první jsem chtěl reagovat na to, když vy jste neviděl údržbáře v montérkách, ještě přijďte se podívat k nám do závodu, přece jen na Střikolisech, tam ještě ty umazaní údržbáři opravdu jsou, jo, a potřebujeme je nutně. Ale tam bych to oddělil v tom, a já se tímhletím směrem to snažím tlačit, aby naši seřizovači nebo součást toho, co jsou výrobní lidé, aby uměli správně obsluhovat ty roboty. Jo? A pokud je budou umět správně obsluhovat, tak pak už jsou jenom ty údržbáři, kteří budou sledovat jenom ty data a budou preventivně měnit to, co jim ty data ukážou. Jo? Je dost často ještě v tom, že ty lidi jak neumí to ovládat, ty roboty, nebo to ovládání je i složitý. Dneska už se to zase mění, dneska jsme to tu viděli, že existují systémy na to, aby to bylo co nejjednodušší. To je důležité pro ty lidi, kteří to obsluhují, kteří jsou v té, bych řekl tak, první linii, aby to uměli. A když to budou umět, tak to nebudou rozbíjet a my nebudeme potřebovat tolik udržbářů, kteří, a to naprosto souhlasím, dělal jsem předtím 23 let na údržbě, bylo těžký sehnat údržbáře a dobrý údržbáře, který tomu rozumí a který se nebojí jednak se umazat, ale zároveň i umět s počítačem. To je kombinace, která se těžko hledá. Já moc děkuji. Já bych ještě stručně reagoval. Jedna, dva, slyšíme. Jo. Určitě vzdělávání operátorů je důležitá věc a souvisí to i s tou vaší původní otázkou outsourcing, insourcing. Já ze své praxe vím, že je v celku těmi udržbáři interními, já teda teď mluvím ze zkušeností 19 let v Toyotě, se musí šetřit. To znamená, pokud je tam nízkokvalifikovaná práce, tak snažit se ji oddělit, dát ji do takzvané TPMky a ti dělají operátoři, oni se tím i naučí ty stroje a schytnou nějakou empatii vůči stroji a tak dále. Druhý si myslím, že má smysl outsourcing u vysoce kvalifikované činnosti. Třeba repo strojů, vím, že některé nejmenované firmy na výrobu robotů už mají standardizovaný systém repasů a generále, kdy vlastně mechaniku nechají a vymění kabeláže, podobné věci pro zákazníka vyměným způsobem. Takže to si taky nemyslím, že je úplně nutné mít insourcované, ale ideálně by ten údržbář měl umět opravit běžnou poruchu na stroji, dělat preventivku. Ale spíš bych apeloval šetřit těmi údržbáři opravdu u té nízkokvalifikované práce a snažit se ji oddělit a dát jiné straně. Může to být agentura, může to být TPMka v rámci zastavení linky, ale šetřit tím a tím se dá i zefektivnit vůbec celá údržba. A i motivovat údržbáři, protože oni neradi chodí s hadrem a uklízejí to, co nenadělali. Děkuji. Teďka je ta chvíle, kdy zase bych rád se podíval do publika, jestli máte, co byste přidali k tomuto tématu. Máte udržbáře, co rádi vytírají? Nemají. Nikdo nemá. Já si myslím, že jsme krásně tuhle otázkou uzavřeli to téma, zda krademe lidem práci a jakou. Tady je nějaká glosa, ale bez mikrofonu. Klidně se nebojte, já vám ten mikrofon půjčím. Pokud nikoli, tak já bych si dovolil tu diskuzi uzavřít poděkováním závěrečným. Pavel Hortlík za Českou společnost pro údržbu si určitě potlesk zaslouží za názory. Děkuji.
Ondřej Rakušan minimálně za to, že nahoře poprvé zaplnil MR jedničku. To se nám ještě nikdy nepodařilo. Děkuji. Michal Šára za to, že před půl hodinou nevěděl, že bude v diskuzi a stejně ji zvládl. Děkuji mu. A pan Hrubeš z Boše za skvělý výkon ráno i odpoledne. Děkuji. Já bych přidal ještě jeden potlesk pro vás, to si klidně můžeme dát, ale za malou chviličku, protože ještě bychom pár potlesků měli. Pánové, já nechám na vás, jestli tady s námi zůstanete, abyste se zúčastnili velice notářsky neověřeného losování ceny našich partnerů. Není to skorumpované, ale nemáme notáře. Takže doufám, že jste všichni měli možnost zúčastnit se losování a možná, když už tady jste, tak vás využiju. Tak cenu, kterou věnovalo pro vás vytrvalce tady náš generální partner, společnost Stäuble. Teď nevím, Michale, si to můžeš losovat ty, aby to nevypadalo jako skorumpovaně. Jako nemám v rukávu svoji vizitku, tak jako jedině, že bych takhle povídal. Dobře, ale ať je to na tebe, koho obdarujete. Dámy, tak já nevím. A máme tady dobrovolnici. Jinak já bych poprosil ještě jeden potlesk tady pro Pavlínu a Nikol, která tady taky vidí, i pro Janu, které vám pomohly dneska, abyste se tady bavili a všechno bylo, doufám, v pořádku. Takže ještě jeden ten potlesk, když už je tady. To je asi poprvé, co jsme Pavlínu dostali na pódium, takže... Tak. A... Josef Středa z Argohitos si může přijít pro cenu. Gratuluju. A máme tady ještě jednu cenu a aby se necítila kolegyně Nikol opomenutá, tak ta bude vylosovat druhou. Má velkou radost. A druhého z vás obdaruje taky náš ctěný partner společnost ABB, opět bez dohledu notáře. Miroslav Světlík si může přijít z Amtechu pro cenu, jestli ho tady vidím. Nevidím ho tady. Mimochodem vyvolávám jenom dvakrát, pak cena propadává. Takže nic. To je napětí jako při nedělní sportce. Tyjo. Tak, Petr Vaverka určitě je připravený převzít si cenu. Výborně. Já teď na závěr ještě jednou děkuji za pozornost během celého dnešního dne. Pro ty z vás, kteří mají tu skvělou vstupenku a tenhle skvělý náramek, který jsem ztratil asi, mám ho na jiné ruce, a mají se zúčastnit našeho večerního networkingu Milujeme roboty. Mimochodem je to tam napsáno a myslíme to vážně. Měl bych vtip, ale to nechám až večer později, v jinou větou. A... No, dobře, nechám ho. Teď jsem chtěl jenom... poprosit ty, kteří se zúčastní téhle části, tak máte dvě možnosti. Buď to přijedete na 6. hodinu do podniku Nálevna v centru, a jmenuje se to Nálevna, budeme tam slušní a nebudeme nic pít. A nebo využijte kivadlové dopravy, částečně kivadlové dopravy, 17.45, 18.00 a 18.15 tady před hotelem bude přistaven autobus, zaveze vás tam, budeme pokračovat, doufám, v diskuzi, bude pro vás připravené občerstvení, ale teďka můžete využít do odjezdu těch autobusů čas a připravit se na pokračování večera. Pro ty z vás, kdo pokračují zítra, ale nepokračují večer, těším se v 9.00 tady zase na pódiu a pro ty z vás, kteří s námi byli jenom dnes, tak doufám, že minimálně ze záznamu si poslechnete, co budeme řešit zítra. Těch témat je opravdu ještě hodně. Takže dnes děkuji a těším se v 6 hodin v Nálevně. Děkuji.